Tak a teďka si zopakujeme všechno, co víme o hormonech, který mají co dočinění s metabolismem vápníku. Takže nejprve se napíšeme parathormon, PTH, tady kalcitriol, já píšu zce jako anglicky, takže kalcitriol a kalcitonín. No a co nás bude zajímat, jsou samozřejmě kosti. Potom nás bude zajímat GIT, že střeva. Když správně bych se měl hlavně dát, že jo, tenký střevo, kličky tenkýho, protože tam jde o resorpci, zejména duodena. Potom nás budou zajímat ledviny určitě. No a potom, co nás bude zajímat, je i hladina v krvi, jestli ten hormon zvyšuje nebo snižuje hladinu. No a teďka, jak je to s PTH, tak PTH, jakou má funkci, jaký má vliv na kosti, způsobuje resorpci. Jo? To znamená, aktivuje osteoblasty a přes signalizaci RANKL aktivuje osteoklasty. Pozor, závisí na tom, jestli je to kontinuální sekrece PTH nebo bolusová. Je tam paradox, kterého se využívá v léčbě. Když dáváte PTH bolusově, tak vlastně dominuje tvorba kosti. Pozor. Ale co se týče dneška obecně, co se bavíme o kontinuálně zvýšení hladiny PTH, znamená to urychlená resorpce kostí a to znamená zvyšuju v krvi jak nebo možná to se můžu dát, jak vápník, jo, tou resorpcí, tak fosfáty, že jo. Takže resorpce v kosti. Co se týče střev, pozor, nemá přímý vliv na střeva, ale má nepřímý přes kalcitriol, protože víte, že PTH potenciuje a vlastně reguluje tu finální hydroxylaci na tom prvním místě. Z kalcidiolu vlastně dochází pod vlivem PTH změně na kalcitriol, nejefektivnější verzi vitaminu D3. A tohle to probíhá v ledvinách. Jo? Takže pozor, nepřímo PTH, když je zvýšený, může zvyšovat resorpci a vlastně je vztaženo k aktivitě vitaminu D3 zvýšený. Takže i na ty střeva může mít vliv nepřímo přes kalcitriol, jo? Kalcitriol. Ale přímý efekt nemá. Co se týče ledvin, tam má velice důležitý efekt, to dáme červeně, a to resorpci vápníku. A bavíme se tady o distálním tomu. A pozor, blokuje reabsorpci, jo? Takže reabsorpce vápníku dochází pod vlivem PTH, ale blokuje reabsorpci fosfátu. To je důležitý. 3 minus, jo? Zase v distálním tabulu. No a co se týče krve, no tak finální je, že zvyšuje Ca2+ a snižuje fosfáty. To znamená, když mám třeba primární hyperparatyreózu, tak to znamená, že mám vysoký PTH, budu mít typicky zvýšenou hladinu vápníku v krvi a sníženou fosfátu. Podle toho z krve z rozboru prostě krásně poznáte. Jo? Tak další je kalcitriol, takže vitamin D3, respektive ta jeho nejaktivnější forma. A co normálně dělá, je samozřejmě mineralizace kostí. Takže zvyšuje ukládání vápníku a fosfátu do kostí. Jo? Takže zvyšuje mineralizaci kostí. Jo? Co se týče střev, tam je jasná absorpce vápníku a jasná absorpce fosfátu. Rozvyšuje absorpci. Co se týče ledvin, tak tam je jasná reabsorpce vápníku v proximálním tubulu a jasná reabsorpce fosfátu v proximálním tubulu. Tak a co se týče efektu tomu finálnímu na krev, tak to znamená, že zvyšuje jak kalcémii, tak fosfatémii v krvi. No a co se týče kalcitoninu, tak ten naopak brání, takže blokuje resorpci kostí, chrání kosti vlastně.
A to se využívá při metastázách do kostí a jakmile chcete utlumit kosti, aby neuvolňovali vápník a rychle potřebovali, když je velká hyperkalemie a rychle chcete mít rychlý efekt, tak podáváte ten kalcitonin, dáte prostě jednu dávku, to se stlumí a vydrží to tak den, dva. A zároveň ale podáváte bifosfonáty a ty nastoupí právě za až ten den či dva. A tím pádem nejdřív rychle to srazí tu hladinu kalcemie kalcitonem a potom nastupuje efekt těch bifosfonátů, které jsou dlouhodobý, ty užívají potom stále a tím se neustále tlačí ta hladina vápníku dolů. A potom, co se týče střev, prosím vás, snižuje, blokuje absorpci ze střev, taky blokuje reabsorpci vápníku a fosfátu v ledvinách. A samozřejmě finální efekt potom je takový, že snižuje kalcémie a snižuje fosfatémie. Tak to je pro zopakování obecný přehled těch třech hlavních hormonů, co se týče regulace kalcémie. A jdeme dál. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.